Takže lidi, čau, já zdravím na kanále Matrix a dneska si ukážem, jak vyjet Mount Chiliad na motorkách, jo, s kamarádem, jo. Budeme jezdit na motorkách, pojedeme na Mount Chiliad, jo. Jenom jakože, ono to bude asi easy, ale nevíme, ale tak pojďte s náma. Což to koukejte. Jo, nemůžu to držet, takže to mám takovou naprd docela. No tak jedem. Hej lidi, kámo, mi to tady směl nějaký píčovinám na telefonu. Hnidoslav. Hnidoslava. Jo lidi, takže jako my jsme to dřív jakože vyjížděli, jo, třeba na tom, třeba z automatu vyjíždíme hodně a takový. No, ale jako na motorkách jsme to poprvé vyjíždíme, takže to chceme právě že zkusit. Jo. Kamaráde, kde seš? No. Musíme být u sebe, ne? Já dávajte odběry, jo. Já vím, jakože žebrám, ale víte co? Chtěl bych tady dát aspoň 50, jo. Díky. Ne jako 1000, ale jakože 50 prostě. Odběratel aspoň. Počkej na mě, vole. Trošku moc rychlej, kamaráde. Já nevím, no. Já tam už vidíte typický, jo. Typický jo. No lidi, já už jedem na Mount Chiliad, teď už jsme to učili. Jedu, kámo, jedu. Pojď, Hnidoslava. Jedu. Ale jump a dopad. Major. Majoři, ne? Vem si padáček, vem si. Ujíždí ti motorka, kdyby něco, jo? Nevím. Au, Ale to asi nechci nevědět, ale já to prostě potřebuju. co? Kily, víš co? To by byla motorka. Ne, to prostě jenom někoho sejmout. Yes, hezky. Vykilují, koukám. No, to potřebujeme. Já už skoro budu nahoře, já teď někdo počkám na něj. On mám třeba někoho zabít ještě. Zas Takže za 30 prostě lajků, tak uděláme další video. Se vám to bude líbit. jo, když se vám to bude líbit, tak dávejte třeba 30 lajků, no aspoň 20. A natočíme vám nějaký podobný takovýhle video z GTAčka, tak ještě jedno nějaký. Takže jako dávejte, jestli vám se to bude líbit. To spadlo. No to je jedno, já prostě pojedu. To vyjedu jsme. To můžeme do toho. To tady si ji nechce, mu to chce. Nic. Tomu to teď kamarádu spadlo, takže já teďka nejdu sám. A vám aspoň ukážu, jak vyjedu prostě. Protože my to děláme fakt poprvé, jako to vyjíždíme. Takže no lidi,
a jsem tady. Takže stojí 2 motorky, kámo. Takže dávejte těch 30 lajků, jestli chcete druhý video, tak natočíme s kamarádem druhý, jestli chcete. A takže čau, já se s váma loučím a čau.